Chceš dávat větší ránu ze servisu? No kdo by z nás asi nechtěl. V dnešním videu si ukážeme několik chyb, které nás brzdí v tom rychlejším servisu a hlavně si ukážeme 7 cvičení a jednu tréninkovou pomůcku, která nám pomůže zrychlit náš servis. A pokud se ti video bude líbit, tak dej like, moc mi to pomůže. A moc děkuju předplatitelům, moc si vážím jejich podpory. A jaké výhody předplatným získáš, najdeš dole v popisu videa. A než se dostaneme k tomu, jak zrychlit svůj servis, tak opět chci opakovat. Tenisové podání nebo tenisové údery nejsou o rychlosti, ale o konzistenci, přesnosti, jistotě a ta rychlost je potom bonus navíc. Pokud se snažíme o co největší ránu, tak většinou tu techniku děláme hůř a hůř a potom děláme víc a víc chyb. Takže opět říkám, upozorňuju, pokud nemáme zvládnutou techniku podání, tak tyto cvičení bych úplně neskoušel a spíš se zaměřil na to, jak ten servis obecně zlepšit. Na to jsem dělal několik videí, odkazy hodím do popisu videa, tak potom koukněte. A napřed se podíváme na ty nejčastější chyby, které nás brzdí v tom rychlejším servise. Tou nejčastější chybou je špatné držení rakety. Opět jsem to říkal v mnoha videích. Pokud držíme raketu takzvaně na placku neboli forehandově na podání, tak ten servis nemůžeme ani zrychlit, ale hlavně ho nemůžeme nijak zvlášť zlepšovat. Druhou velmi častou chybou je pevné zápěstí, nebo to, že držíme tu raketu velice křečovitě vlastně po celou dobu toho průběhu podání. A tím pádem si znesnadníme dát rychlejší servis. Je to jako u všech úderů, jsem říkal v několika videích, opět odkazy hodím do popisu videa, že to uvolněné zápěstí nám pomůže dát více energie a budeme ten úder mít pod kontrolou. A to platí i u servisu. Třetí velmi častou chybou je nízký nadhoz. Pokud máme nízký nadhoz, tak nestihneme udělat celou smyčku, nebudeme mít čas a prostor se vytáhnout nahoru za balonem a využít maximálně energii těla i té rakety nebo ruky s raketou. Čtvrtá chyba souvisí s tou třetí a je to nadhoz, který jde za nás. Pokud si nadhoz hodíme za sebe, tak opět nemůžeme využít maximum energie. A navíc nám hrozí nějaké zranění, třeba bolesti zad. A poslední chybou, která je častá i u závodních hráčů, je loket příliš blízko u těla v momentě, kdy jsme v té trophy pozici. Když máme ten loket blízko u těla, tak ta dráha té rakety je potom kratší a tím pádem nemá čas vygenerovat více energie. Než se dostaneme k těm cvičením, tak si řekneme, co je důležité pro to, abychom dali rychlejší servis. Jak jsem říkal u té poslední chyby, je to loket, který se snažíme dát co nejdál od těla. Je to jako když hážeme tenisák nebo něco, prostě když chceme hodit co nejdál, tak ten loket dáme co nejdál od těla, tím pádem ta páka je co nejdelší. Co je zásadní pro rychlejší servis, je ten nadhoz, jak jsem říkal, který má být vysoko, ale hlavně před nás. Vidíme to u světových hráčů, jak po servise i druhém servise doskočí do kurtu, někteří hodně hluboko do kurtu. A je to právě proto, že se ten nadhoz hodí před sebe. Díky tomu, že si nadhoz hodíme před sebe, potom jsme schopni využít energii celého těla. Ta energie vychází z noh, využijeme vlastně i rotaci trupu a tím, že se vlastně nakloníme celým tělem do toho balonku, tak můžeme využít právě hodně energie. A nyní už si ukážeme ty cvičení, které nám pomůžou zrychlit náš servis. Ale před samotným tréninkem by měla vždycky být rozcvička. Můžeme využít třeba expander. První cvičení je velice snadné a je to jenom hodit tenisákem. Stoupneme si jako při podání, nohy máme pevně na zemi, neděláme žádné kroky a snažíme se hodit co nejdál. Právě proto, abychom hodili co nejdál, tak vlastně dáme tu ruku s míčkem do trofy pozice a právě tady je důležitý mít ten loket co nejdál od těla. Pokud máme ten loket blízko u těla, tak hodíme velice krátce, což právě potom i u toho podání pocítíme nižší nebo menší rychlostí. U toho hodu tenisákem je důležitá i práce toho zápěstí. Jako u všech tenisových úderů. Tím švihem zápěstí vlastně dáme míčku ještě více energie. Pokud budeme mít to zápěstí tuhé, tak opět moc daleko nehodíme. Snažíme se uvolnit to zápěstí a v momentě, kdy vypouštíme ten tenisák z té dlaně, tak vlastně to zápěstí tak nějak jako zalomíme a tím mu dáme více energie. To druhé cvičení je vlastně stejné jako to první, jenom využijeme tréninkovou pomůcku, která se jmenuje Vortex. Tuto pomůcku mám z Decathlonu a není to placená spolupráce. Koupil jsem si ji za své. Odkaz na ní vám hodím dolů do popisu videa. A je to provizní odkaz, takže pokud přes něj půjdete na e-shop Decathlonu a něco tam objednáte, tak z toho budu mít pár korun. Tato pomůcka se využívá třeba i pro trénink oštěpařů. Díky tomu tvaru Vortexu využijeme pro ten hod vlastně celé to zápěstí a právě tam musíme využít ten švih toho zápěstí, abychom hodili co nejdál. Ta práce tím zápěstím u tohoto cvičení je velice zásadní, takže ze začátku bych se nesnažil o to házet co nejdál, ale soustředit se na to, abych využil právě to zápěstí. A potom, když ten pohyb tím zápěstím zažijeme, tak můžeme zkusit dávat více té energie. Můžeme si všimnout třeba v americkém fotbale, když hází ten šatý míč, anebo třeba nadhazovači v baseballu, ten pohyb té ruky, hlavně toho zápěstí, tam právě fakt využívají to zápěstí na maximum a právě tato pomůcka nám s tím pomůže. Třetí cvičení souvisí s tím, jak jsem říkal, že můžeme pro naše podání využít energii z noh.
V těch nohách je té energie opravdu hodně, jsou tam vlastně velké svaly a ty nám můžou pomoct s tím zrychlit naše podání. To cvičení je o tom, že si stoupnu u mě jako pravorukého hráče na pravou nohu, tu levou mírně zvednu nebo hodně odlehčím, vyhodím si míč na servis a v tom momentě úderu vlastně přenesu váhu nebo přeskočím na tu levou nohu. Je to o tom přenesení váhy v momentě úderu dopředu. V dalších cvičeních využijeme takzvanou pronaci, kdy je to vlastně jako takové vytočení zápěstí po samotném udeření míčku. Občas mi někdo z klientů ukáže video ze zahraničí, kde právě ukazují, že se máme soustředit na tu pronaci. Osobně doporučuji se nesoustředit na ten samotný závěr, kdy vlastně vytočíme tu ruku s raketou vlastně takhle od těla, ale spíš se soustředit na to zrychlení toho uvolněného zápěstí. Pokud zrychlíme uvolněné zápěstí, tak sama ta raketa nám tu ruku po samotném úderu takto vlastně vytočí, takže nesoustředit se až na ten závěr, ale spíš se snažit uvolnit a zrychlit to zápěstí. A na to si ukážeme několik cvičení. Toto cvičení nám pomůže pochopit tu pronaci nebo to uvolněné zápěstí, to zrychlení uvolněného zápěstí. Už jsem to ukazoval v jednom videu o švihu u forehandu. Raketu chytneme do 3 prstů a tím pádem nedokážeme tu raketu nijak zvlášť ovládat a musíme se snažit z té trofy pozice zrychlit tu raketu do bodu úderu. Ta raketa po tom samotném bodu úderu se nám vytočí právě takto od těla, to bude ta pronace. Ale jak říkám, snažíme se hlavně zrychlit tu raketu do samotného bodu úderu. A všimněte si, že i když držím raketu jenom ve 3 prstech, tak ten servis v celku letí na moje poměry. Další cvičení na tu pronaci takzvaně je to, že vlastně si stoupneme, raketu chytneme kontinentálně neboli na kladívko a pinkáme si o zem. Tímto způsobem vlastně překlápíme to zápěstí a toto následně využijeme u toho podání. Při dalším cvičení si stoupneme na midlineu a snažíme se víceméně bez využití noh a celého těla jen tou rukou tím zrychlením toho zápěstí zahrát servis do pole pro podání. Tím, že stojíme blíž k síti, tak musíme vlastně tu raketu zrychlit o to víc, abychom nezahráli do autu, na délku do autu. Toto cvičení můžeme zkoušet ve dvou, kdy tam vlastně na druhé straně bude stát parťák a bude se snažit returnovat. Tím, že podáváme z menší vzdálenosti, tak on to bude mít náročnější, zlepší return a hlavně zlepší svoje reakce. A poslední cvičení je celkem dost náročné a mnohdy ho nezvládají ani závodní hráči, ale na to zrychlení toho podání je dost zásadní. Stojíme na místě, kde normálně podáváme, na základní čáře a snažíme se zahrát ten balón před nás tak, aby šel co nejvíc potom nahoru. Teďka vlastně, jak jsme v hale, tak se snažím, aby ten balón potom dopadu vyletěl tak vysoko, aby se dotknul stropu. Právě tím, že ten servis takto hrajeme vlastně před sebe, tak to zápěstí musíme zrychlit opravdu hodně, hodně ho zavřít a tím právě získáme ten správný pocit, jak zrychlit to zápěstí do servisu. Toto cvičení doporučuji dělat jenom z té trofy pozice. Pokud bychom dělali celý ten pohyb toho podání, tu spodní smyčku, tak nejspíš se nám toto cvičení nepovede, takže doporučuji dát raketu rovnou do trofy pozice a zkoušet toto cvičení. Není vůbec snadné, málo kdy ho zvládne i závodní hráč netka na poprvé. A hlavně si dejte pozor, aby se netrefili raketou třeba do lítka. Fakt je to trošku nebezpečnější. Věřím, že vám tyto cvičení pomůžou zrychlit váš servis. A napište mi do komentáře, jak rychlé podání máte, pokud jste si ho měřili. A pokud se ti video líbilo, tak dej like, moc mi to pomůže. A tady najdete další video, doporučuji kouknout, a tady další videa. Tak se mějte, buďte zdraví a čau.